Dobrý den, ahoj, já jsem Míša a budu s vámi mít teďka každé úterý v 17.15 do 6 hodin lekce jogy pro začátečníky. Pro začátečníky proto, aby si mohl zacvičit v karanténě úplně každý. Samozřejmě příští týden budeme přidávat i nějaké těžší věci, a budeme se učit spoustu nových věcí a tak dále. Taky doufám, že po skončení karantény se uvidíme všichni tady ve stejnou dobu na mých lekcích jógy. Tak, abychom začali, posaďte se pohodlně na paty, snažte se co nejvíc uvolnit, můžete zavřít oči a teď prvních 5 minut budeme jenom sedět, budeme připravovat svoje myšlenky i tělo na to, že se budeme věnovat cvičení, že se budeme věnovat józe a budeme se snažit co nejvíce uvolnit. Tak, zavřeme oči, položíme ruce na stehna, budeme dýchat hodně do hrudníku, budeme se ho snažit co nejvíc otevřít a důležité je, že dýcháme jenom nosem. Snažíme se pusu používat co nejméně. Hluboký nádech nosem a výdech nosem. Snažíme se vydechnout úplně všechen vzduch. Když se nadechneme, snažíme se vzduch podržet v sobě 3-4 sekundy. Snažíme se zaměřit na dýchání a co nejvíce se uvolnit. Tak, teď se co nejvíc uvolníme, posadíme se rovně, snažíme se vytahovat z ramen, ramena tlačíme dolů, lopatky k sobě a dýcháme pěkně zhluboka do hrudníku. Jednu ruku si můžeme položit na hrudník, abychom cítili, jak se nám otevírá. Pokud by se vám sedělo nepohodlně, můžete si sednout například do tureckého sedu. Vy zůstaňte v jedné pozici, já vám budu ukazovat, jak ještě můžete sedět. Do tureckého sedu, ruce dlaněmi vzhůru, ramena dolů, opět se vytahujeme z ramen, ramena tlačíme co nejvíc dolů a zhluboka dýcháme. Nádechy i výdechy nosem opakuju. Znova zopakuju a ještě to uslyšíte hodněkrát během téhle 3/4 hodiny, že se snažíme vzduch v sobě podržet co nejdéle, abychom co nejvíc sklidnili dýchání a soustředili se jenom na sebe a na cvičení. Tak, já se přesunu zpět do své pohodlné pozice. Ruce na stehna, ramena dolů a uvolníme se. Hluboké nádechy do hrudníku. Usmíváme se. A snažíme se co nejvíc sklidnit. Relaxace na začátek cvičení je hodně důležitá, hlavně proto, aby si tělo uvědomilo, že teď už se nevěnujeme té činnosti, které jsme se věnovali celý den, práce na počítači, cokoliv, ale teď je čas jógy. A tělo se na to musí připravit, takže proto. Zatímco se uvolňujete a snažíte se v klidu dýchat, opakuju jenom nádechy i výdechy nosem, tak vám popíšu, co dneska budeme dělat. Dneska si dáme úplně základní začátečnickou sestavu cviků, které zvládne skoro každý, teda možná úplně každý, takže můžeme cvičit i s dětmi, se svými rodiči a tak dále. Bude to úplně basic pozdrav slunci, což jsou prostě úplně ty největší základy jógy. Tak a za chvilku začneme. Ještě nám zbývá 1 minuta relaxace na začátek.
Tak a s dalším nádechem zvedneme pravou ruku. Chytíme si levé ucho. Ramena tlačíme dolů. Odtahujeme rameno od uší. A s nádechem táhneme hlavu na pravou stranu. Nezapomínáme u toho zhluboka dýchat nosem. Ramena tlačíme co nejvíc dolů. S každým dalším nádechem můžeme hlavu tlačit ještě níž. Nezapomínáme hlídat ramena. Tak, vrátíme zpátky, uvolníme. Dáme si jeden nádech a výdech. A s dalším nádechem zvedáme levou ruku. Chytíme pravé ucho, ramena tlačíme dolů. A s dalším nádechem jde hlava doleva. Nádech. Opět připomínám, ramena tlačíme hodně dolů, lopatky k sobě. Tak, uvolníme, pustíme. A s dalším nádechem ještě jednou pravá ruka. Nádech. Ramena dolů, nádech a hlava doprava. Super, uvolníme, vrátíme se zpátky a naposledy levá ruka. Nádech a hlava doleva. Ramena tlačíme dolů, dýcháme zhluboka jenom nosem. Vrátíme zpátky, uvolníme, spojíme ruce za hlavou, tlačíme ramena hodně dolů, předkloníme hlavu. A s nádechem tlačíme rukama proti hlavě a naopak. Snažíme se dostat bradu na prsa. Nádech. Zhluboka dýcháme. S každým dalším nádechem můžeme tlačit hlavu níž. Vrátíme zpátky. Uvolníme. Vydržíme jeden nádech a výdech. A s dalším nádechem jdeme ještě jednou dolů. Nádech. Super. Vrátíme zpátky. Uvolníme. Ramena tlačíme dolů. Dýcháme zhluboka a začneme kroutit rameny. Začneme dozadu. Tak, děláme velké oblouky. Snažíme se u toho držet lopatky u sebe. A dýchat pomalu. Zastavíme. Vydržíme jeden, dva nádechy, výdechy. Ruce na stehna. A jdeme na druhou stranu, ze zadu dopředu. Super. Snažíme se co nejvíc uvolnit. Tak, vrátíme zpátky ruce na stehna. Vydržíme jeden, dva nádechy, výdechy. Pěkně zhluboka. Usmíváme se. Sice vás nemůžu zkontrolovat, ale ráda si to představuju, že se usmíváte. Tak.
a sedneme si zadkem vedle kotníku. Předvedu vám to i ze zadu. Sedím si na patách a dám zadek na pravou stranu. Špičky můžu mít lehce překřížené. Snažím se u toho sedět rovně. Lopatky k sobě, ramena dolů, hrudník dopředu. Vytahujeme se z ramen. Usmíváme se a správně dýcháme. Levou rukou, sedíme na pravé straně, levou rukou opřeme o zem a začneme se jí odtlačovat lehce a protahovat pravý bok. S nádechem zvedneme pravou ruku nad sebe, dýcháme zhluboka a díváme se do stropu, díváme se za pravou rukou. Měl by nás celý pravý bok hezky táhnout. Super, vrátíme zpátky, posadíme se zpátky na paty, dáme si jeden nádech, výdech, pěkně zhluboka. A jdeme na levou stranu. Zase špičky můžou být lehce překřížené, my jsme rovně, ramena tlačíme dolů. Pravou ruku opřeme o zem, začneme se ji odtlačovat. A s nádechem jde levá ruka nad tělo. Díváme se za ní, díváme se do stropu. Ramena tlačíme stále dolů. A protahujeme levý bok. Tady by nás to všude mělo příjemně táhnout. Super. Uvolníme. Vrátíme zpátky. Posadíme se zpátky na paty, ruce na stehna, dáme si hluboký nádech, výdech a přejdeme do pozice dítěte. Sedím na patách, jdu rukama hodně dopředu, čelo opírám o zem. Zhluboka dýcháme. Nádechy i výdechy nosem opakuju. Důležité je myslet na odtahování ramen pryč od uší. Nedělám tohle, ale tohle. Opakuju, čelo opíráme o zem, sedíme na patách. Snažíme se co nejvíc uvolnit. A s dalším nádechem přejdeme po zemi za pravou rukou. Vytočíme se. Hlava se bude opírat o levý loket. Vydržíme ještě jeden nádech a výdech. A vrátíme se zpátky do prostřed. Čelo se opírá o zem. A s dalším nádechem jdeme za levou rukou po zemi. Hlava se bude opírat o pravou ruku. Myslíme na dýchání, dýcháme jenom nosem. Super, vrátíme zpátky. Jeden, dva nádechy, výdechy ještě vydržíme v pozici dítěte. Sedíme na patách, hlava se opírá o čelo, ramena tlačíme dolů. A s nádechem se zvedneme do pozice kočky. Kolena i ruce jsou zhruba na šířku ramen. Tak, záda mám rovně, neprohýbám je, ani se nevyhrbuju. Tak, chvíli vydržíme. Hluboké nádechy, výdechy. Ramena tlačíme zase pryč od uší, nic takového. A s dalším nádechem se vyhrbíme do kočky. Začínáme v bedrech, obratel po obratli. Tak, vyhrbíme se co nejvíc. Dýcháme zhluboka, nádechy i výdechy nosem.
a s dalším výdechem se co nejvíc prohneme. Vytahujeme se z ramen, prohýbáme se v bedrech, ramena tlačíme co nejvíc dolů. S dalším nádechem jdeme zpátky do vyhrbení. Tak, výdech a ještě jednou se prohneme. Zhluboka dýcháme. Tak, teď budeme střídat vyhrbení a prohnutí a budeme to dělat takovýma vlnkama. Plynule přecházím z prohnutí, jdu do strany, vyhrbím se a zpátky. Začínáme doprava, nezapomínáme u toho dýchat. Snažíme se co nejvíc uvolnit záda. Tak, a na druhou stranu. Tak, rovná záda. Jeden hluboký nádech a výdech. A s dalším nádechem přejdeme do pozice psa, hledícího dolů, neboli do pozice střechy. Takže ruce si dám trošku dál, zvednu se na celá chodidla a snažím se co nejvíc přiblížit prsa ke stehnu. Zadek by měl být špička té střechy. Tak, celá chodidla by měla být na zemi, kolena propnutá. Pokud to nejde, stojím na špičkách a kolena si klidně pokrčím. Důležité je snažit se hrudník co nejvíc přiblížit stehnu. Tak, zhluboka dýcháme. Můžeme si nohy i prošlápnout. Snažíme se stále myslet na dýchání a také na to, že zadek je špička střechy, takže taková záda ne. Tak. Zastavíme se v pozici psa hledícího dolů. Hluboké nádechy i výdechy nosem. Snažíme se co nejvíc uvolnit a co nejvíc prohnout. Super, s dalším nádechem levá noha dopředu, břicho opírám o stehno, noha je mezi rukama, takto. Pravou nohu opřu o nád, noha je co nejvíc natažená, včetně kolena, nic takového, a koleno se nedotýká země. Pánev tlačím co nejníž a snažím se vyrovnat. Zhluboka dýcháme, chvíli vydržíme. Položíme koleno na zem, vyrovnáme se a s nádechem ještě víc prohneme. Tlačím pánev co nejvíc dopředu. Mělo by to táhnout i tady. Ramena tlačím dolů, dýchám nosem. Super. Ruce na zem. Zvednu nohu, opřu o špičku, vrátím nohy a jdu zpátky do psa, hledícího dolů. Chvíli vydržíme, zase můžeme prošlápnout chodidlo. Tak, s dalším nádechem jde dopředu pravá noha, zase. Noha je mezi rukama, celé chodidlo na zemi. Druhá noha na špičku. Koleno je natažené, nedotýká se země, pánev tlačím dolů. Rovná záda, ramena tlačím dolů. Zhluboka dýcháme. Položíme koleno na zem. Narovnáme se a s dalším nádechem jde pánev ještě trošku víc dopředu.
Super. Ruce na zem, noha na špičku. Vrátím nohy, co nejvíce prohnu do psa hladícího dolů. Zhluboka dýcháme. Tak. Dáme nohy k sobě a jdeme pomalu dopředu. Přibližujeme ruce k nohám. Pokud máte problém dotknout se země, pokrčte kolena a položte dlaně na zem. Snažte se přiblížit břichem ke stehnu a co nejvíce se uvolnit. Zhluboka dýcháme. Nádechy, výdechy nosem. Tak, jdeme pomaličku nahoru. Tak, stojíme pohodlně. Rovně schováme zadek, schováme břicho, ramena dolů, vytahujeme se z ramen. A s nádechem jdou ruce nad hlavu, tam je spojíme, s výdechem půjdou před tělo. Tak. Nádech a výdech. A ještě jednou. A naposledy. S dalším výdechem půjdeme znovu do hlubokého předklonu. Takže nádech, ruce nad hlavu. Ramena tlačíme dolů, spojíme ruce. Tak. Chvíli vydržíme. A s nádechem jdeme zpátky pomalu nahoru. Tak, zopakujeme ještě jednou. Nádech. Spojíme ruce. A dolů do hlubokého předklonu. Tak, ruce dopředu. Nohy dozadu. Teď by pozice psa hledícího dolů měla být o dost příjemnější. Chvíli v ní vydržíme, prošlápneme. A ještě jednou nádech. Levá noha dopředu, mezi ruce. Pravá noha na nárt, koleno je napnuté, pánev tlačíme dolů, ramena taky, úsměv a dýcháme zhluboka. Koleno dolů, narovnáme se a s nádechem jde pánev ještě víc dopředu. Super. Dlaně na zem, zvedneme se, noha na špičku, vrátím nohy a jsem zpátky v psovi hledícím dolů. Chvíli tam vydržím, ještě jednou prošlápnu a s dalším nádechem jde dopředu pravá noha. Zase mezi rukama, levá noha jde na nárt, koleno napnuté, nepokládám na zem, pánev tlačím hodně dopředu. Dýcháme zhluboka. Koleno na zem, narovnám se a s nádechem jde pánev ještě jednou dopředu. S každým dalším nádechem ji můžeme tlačit o něco víc dolů. Myslím na ramena, lopatky u sebe,
a zpátky. Ruce na zem, zvednout koleno na špičku a nohy zpátky. Ještě jednou pes, nohy k sobě a přejdeme přes plank, kde chvilku vydržíme. Předvedu, jak nemá vypadat plank, takhle ne, nepropadám se, zadek nahoru taky ne. Snažím se být co nejvíc rovně. Chvíli vydržím, nádechy, výdechy nosem a přejdu do psa hledícího vzhůru. Na rozdíl od pozice kobry, tady máme podbříšek i stehna ve vzduchu a lokty jsou natažené. Kolena dám na zem. Jsem zpátky v kočce, přejdu zpátky do pozice dítěte. Čelo na zem. Zhluboka dýcháme. Snažíme se co nejvíc uvolnit. Tak. Teď půjdeme na záda. Položíme se. Celé tělo leží na zemi. Oba ramena jsou přilepené k podložce. Zhluboka dýcháme nosem do hrudníku. Snažíme se tam ten vzduch co nejdýl podržet. A s dalším nádechem zvedneme pravou nohu. Nádech. Levá noha leží natažená a přilepená k podložce. Nezvedám ji, nekrčím koleno. Pokrčím pravou nohu, chytím ji nad kolenem a s nádechem přitáhnu co nejvíc k sobě. Opakuju, že levá noha je stále přilepená k podložce. Uvolním, natáhnu nohu, vrátím zpátky. Na jeden nádech, výdech ležím a s dalším nádechem zvednu znovu pravou nohu. Vydržím chvilku, levá noha přilepená k podložce, pokrčím, chytím nad kolenem a s dalším nádechem přitáhnu k sobě. Super. Uvolníme, napneme, položíme. Nádech, výdech, vydržíme ležet. A s dalším nádechem zvedáme levou nohu. Pravá zůstává přilepená k podložce. Nekrčím koleno, ani nohu nezvedám. Pokrčím levou nohu, chytím nad kolenem a přitáhnu s nádechem k sobě. Ramena taky zůstávají na podložce, nezvedám je takto. Uvolním, natáhnu a položím. Zase ležíme, nádech, výdech. A s dalším nádechem ještě jednou levá. Pokrčím, chytím a s nádechem k sobě. S každým dalším nádechem ji můžeme k sobě přitáhnout víc. Pustím, natáhnu a položím. Rozpažíme ruce,
Předvedu vám to radši i takto. Rozpažíme ruce, pokrčíme pravou nohu, chytíme ji levou rukou, ramena jsou přilepená k zemi, podíváme se za pravou rukou a s nádechem táhneme pravé koleno doleva. Levá noha zůstává natažená. Neodlepujeme ramena. Vydržíme, dýcháme zhluboka. Super. Vrátíme zpátky. Položíme ruku. Natáhneme nohu. Pokrčíme levou. Chytíme ji pravou rukou, podíváme se za levou nataženou rukou, ramena zase tlačíme dolů a s nádechem jde levá noha doprava. Nezapomínáme u toho dýchat, pravá noha je natažená a přilepená k podložce. Vrátíme zpátky, položíme ruku, natáhneme nohu. Tak, poslední věc. Pokrčíme obě, chytíme je nad koleny, přitáhneme k sobě a začneme se převalovat ze strany na stranu. Tak, nezapomínáme u toho dýchat. Pustíme, uvolníme, položíme se a dáme si 5 minut relaxaci na závěr. Můžeme si lehnout tak, jak je nám to pohodlné, na bok, na záda, jak chceme. Důležité je nádechy, výdechy nosem, do hrudníku, co nejvíc sklidnit dýchání a co nejvíce se uvolnit. Nezapomínáme dýchat a co nejdéle v sobě ten vzduch podržet. Tak a zatímco vy budete odpočívat, já vám moc poděkuju za dnešní lekci. Mě to bavilo, doufám, že vás taky. Budu se na vás těšit zase příští týden a do téhle basic sestavy přidáme další nové cviky, ať se naučíte zase něco nového.